je strašně růžový. Je ze třpitkama. No, a tohle bylo pro dnešek všechno. Jestli chcete další videa, prosím, nepište mi do komentářů, protože já je nemám. Ne, promiňte. A u dalšího videa, ahoj. Jinak, příští video bude teda vloupání neboli. Příští video bude, jak si teda se Sovčou užíváme sníh, protože jestli jste někde jinde, no, tak u nás je sněhu až moc. Tak, ne, tak se máte na co těšit. Ahoj!